jak zásobovat ty staré lidi, jak jim dopravovat. Protože není řešení otevřít pro ně obchod od 8 do 10 nebo od 10 do 12. Řešení je v tom zajistit, aby nemuseli vycházet vůbec, aby jim to někdo dovezl, ať to bude armáda, ať to budou skauti, ať to budou občané. Ty všechny věci se musí dělat. To pořád říkáme, já věřím, že k tomu zase za pár dní dospějeme, jako se dospělo ke krizovému štábu, jako se dospělo k tomu, že hovoříme o tom, kolik máme dýchacích přístrojů. Tak věřím, že i tyto věci se začnou řešit dopředu, abychom se zase nedostali do situace, že ne, že budeme něco odvracet, dělat nějakou prevenci, že budeme řešit to, co už se stalo.